Letní lekce chorvačtiny. Aneb věta, co se vám v létě může hodit. Vítejte u další československé lekce chorvačtiny. Molimo vás, pomozite nám odgurati vozilo na kraj ceste. Prosím vás, pomozte nám otlačit vůz na kraj silnice. Molimo vás, pomozite nám odgurati vozilo na kraj ceste. Prosím vás, pomozte nám odtlačit vůz na kraj silnice. A ešte veta, ktorá by sa vám mohla hodiť. Môžete-li me, molím vás, odvúdci mojho Ficu? Môžete mi prosím odtiahnuť môjho Fiata? Môžete-li me, molím vás, odvúdci mojho Ficu? Môžete mi prosím vás odtiahnuť môjho Fiata? Federalové. Poslušajte svako jutro na Rádiu Chej.